dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji čtyři. Dobrý večer, děkuji čtyři, dámy a pánové. Tak určitě jste si všimli, máme tady teďko živo, měli jsme tady ty demonstrace kvůli panu Ondráčkovi, daleko jaksi živější, ale nepříjemně živější je situace u našich slovenských přátel, kde teda jde o velmi delikátní věc, protože je to spojený s vraždou. Já bych teda našim slovenským přátelům jenom řekl, ať jsou obzvlášť ostražitý, zejména média, prosím. Máme tady v Česku případ pana Kramného, teď jsem zrovna čet, který měl před 4 lety tu nehodu se svojí ženou a dcerou. Teď jsem zrovna čet, že ústavní soud to vrací k soudu, protože to není prokázaný. Hlavně neosočit někoho dopředu. Já s tím mám nepatrně, v neobvykle menší míře, nepatrně stejnou zkušenost s dopravní nehodou. Škody, které může způsobit kdokoliv křivým obviněním, jsou nevratný. No a pak je další věc. V Itálii nám vyhráli populisti a extremisti. Populisti a extremisti vyhrávají všude pořád. A já se pořád tam, co to je vlastně ty populisti a extremisti a čím to je, že vyhrávají. Měli bychom se asi zamyslet nad tím, jak to udělat, aby teda nevyhrávali. A na druhou stranu jsem si uvědomil, když se seznámí muž se ženou, to se stalo i mně dokonce několikrát, a má o ní vážný zájem a uchází se o ní a ona o něj, tak jsou to taky dva populisti. Taky si slibujou, jak to bude. A pak to znáte u soudu, tam je realita při rozvodu. A tu skříň vrátíš, Jaruno. Čili já si neumím představit, kdo by někoho volil, kdyby mu sliboval něco jiného, než to, co se mu líbí, tomu voliči. Že by mu říkal, bude, snížíme vám penze, nejde to jinak, elektřina bude dražší, práce nebude. Tak já nevím, ani já bych ho nevolil. Pokud byste věděli, kde volej někoho takového, dejte mi vědět.